Díky svému výročí vzniku Československa je možné svést se speciálními vlaky, anebo si je alespoň prohlédnout. Jednou z nejzajímavějších událostí určitě bude tzv. Prezidentský vlak. Souprava sestavená z několika salonních vozů, kteří používali českoslovenští prezidenti od doby první republiky vlastně až do 60. 70. let, po ten nejnovější typ, který byl dovezen z východního Německa. Prezidentský vlak bude opravdu složen ze zajímavých vozů. Nejzajímavější asi bude Masaryk vůz, který vlastně byl vyroben v době první republiky právě pro prvního prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka. Tento vůz je v současné době v Lužné u Rakovníka v našem muzeu. Prezidentský vlak si zájemci mohou prohlédnout během června až září a jednou ze zastávek bude například i pražské Masarykovo nádraží. A v rámci projektu Československé obce legionářské se také na svou pouť vydal i legiovlak. Jedná se o věrnou repliku legionářského vlaku z období let 1918 až 1920. To je projekt, který vznikl také při příležitosti vlastně 100 let vzniku Československé republiky, ale zde jsme pouze jedním z partnerů a tento projekt běží již několikátý let a i v letošním roce tedy projíždí Českou republiku. Legiovlak je spíše muzeem, takže své se přímo tímto vlakem není možné. Ale v místech, kam přijede, tak samozřejmě je možné si prohlídnout, jak legionáři žili, jak bojovali vlastně na Sibiři, než se dostali poměrně složitou cestou zpátky do Československa. Termíny i místa jsou uvedené na webu legiovlaku, ale pravděpodobně největší událostí bude připomenutí návratu Tomáše Garrigua Masaryka z Rakouska do naší republiky, a to 22. prosince.